Proč nedokážou muži a ženy pochopit jeden druhého? Vracíme se k tématu muže a ženy. To, co ženy hodnotí jako nejdůležitější, berou muže jako maličkost. A ženy hodnotí muže jako věčné děti. Jak vysvětluje Kabala toto totální vzájemné nepochopení? Žena je spojena s přírodou. Ona je blíže k přírodě a proto se méně mýlí. Nemusí se hnát dopředu, nemůže se ale výrazně a správně projevovat mimo domov. To není řečeno ani na úkor žen, ani jako výsměch. Hlavně, abych byl zde správně pochopen, jakoukoliv ženskou odbornost, kterou byste vzali, tak jakmile pracovně vychází mimo domov, tak žena ji těžce zvládá. Musí to být zvláštní žena, která vykonává v principu mužskou práci. Například úklid. Pokud je to náročný úklid ulic, podniků, ne úklid domácnosti, v domě se muž ztrácí, mimo domov se ztrácí žena. Tak toto musíme chápat. Teď z pohledu mužů. Muž podle duchovního řízení musí minimálně zabezpečovat rodinu materiálně a ve všem ostatní se musí starat o to, aby odpovídal svému duchovnímu kořenu mezi ním, rodinou a společností. Všechny ostatní jeho činnosti se v očích ženy jeví jako hračka, protože ve skutečnosti ji nezajímá ani množství jeho peněz v bance, ani velikost, důležitost, síla, známost, moc, kterou může získat. Pro ní to nejsou věci vnitřně pociťované. Pro muže je to něco působivého. Pro toto je připraven obětovat celý svůj život. Žena těmito kritérii svůj život vůbec neměří. Absolutně. Ona hodnotí život zevnitř sebe, jak se nachází ve spojení s přírodou, v jistotě dnešního a zítřejšího dne pro sebe a pro své děti. A další etapa je jistota ve spojení s duchovním kořenem, prostřednictvím svého muže. Pokud toto žena má, nic jiného nepotřebuje. Proto ženské ideály nejsou v našem světě natolik zkažené. V podvědomí žen tyto ideály existují správně na rozdíl od mužů. A u mužů tyto vystupují absolutně za rámec toho, kde by měly být. Muž je hrajícím si elementem, hrající si na život. Vymýšlející si v životě různé cíle. Prostě věnující se celou dobu hrám. Stejně jako v dětství. Kluci se scházejí a potom si spolu hrají. Například fotbal, karty, rybaření. Je to hodně, jak si hrají. Muž zůstává hravým elementem přírody. A proč? Protože prostřednictvím her se v něm vyvíjí fantazie a on musí dosáhnout spojení se svým duchovním kořenem a zahájit nápravu vůči sobě i vůči ženě. Bohužel nejde dál, než je právě ta hra.